Milé maminky, připravili jsme pro vás úplně novou nabídku, úplně nový program, který jsme nazvali Fit Kočárky. Už jenom z toho názvu můžete si odvodit, že se bude jednat samozřejmě o spojení cvičení a teď kočárky. Kočárky z jednoho prostého důvodu, protože jsme chtěli vám připravit program ven na outdoorový trénink, ale abyste měli své mimčo u sebe v kočáru, takže využijeme příjemné s užitečným. A vy ve skupinkách maximálně do 10 lidí s naším profesionálním trenérem budete absolvovat pravidelně dvakrát v týdnu 60-minutový trénink, který se bude skládat z částečně lehkého běžeckého tréninku s kočárem a budete mít bloky kondičního cvičení, které se bude odehrávat tady v blízkém okolí kroužků na Vltavě. Tady je nádherné prostředí kolem Vltavy, jsou tady připravené takové cvičební různé hrazdy. Vy dostanete od nás vždy před tím začátkem toho cvičení také jednoduché cvičební pomůcky, jako podložku na cvičení, posilovací TRX systém a tak dále. To vše ten trenér s váma potom pěkně bude používat. Informace naleznete buď na webových stránkách tobefit.cz, popřípadě na webovkách kroužku na Vltavě. No, připomínám, začínáme 14. května, pondělky a čtvrtky, každý týden od 10 do 11 hodin po dobu 6 týdnů. To je taková optimální doba, kdy my jsme schopni vás dostat do určité kondice, třeba před letní sezónou.